Proč mi nefunguje závorka? To má zase něco společného se splitama? Jo, určitě, když se mi teď pustili z nějakého závodního důvodu. Tak. Kdyby byla nějaká píseň na přání, dejte klidně vědět, ale ono mezi těma hrama. Je to sotva prostor na jednu písničku. Brichtu. A jede. Kdo fandí? Takže si to zhrneme. Jde o to, mít strašný štěstí, dostat survíky dobrý, který budou umět opravovat, honit se s killerem. O to dostat ideálně trochu horšího killera, který nebude umět někoho chytit. Killera, který nebude mít příliš silný perky proti genům. Killera, který není otravný, že furt vyrušuje od těch genů jako třeba Legion. Zároveň v případě interakce s killerem podat dobrý výkon. Dobře mačkat skillchecky. Doufat i v dobrý položení genů, v dobrou mapu. A tak dále. A tohle všechno, když se sejde, mohli bychom pomýšlet na nějaký ty místa, jak jsou tamhle nahoře napsaný. Jsou napsaný špatně. Zase jsou napsaný špatně. To je zajímavý, jsem to musel ukládat. Ty časy jsou blbě prostě, že jo. Naštěstí pamatuju, že to nebude tak hrozný. No tady to je správně. Zajímavý. Geralt, nice, co? Vaso, co zaklínač, vlastně jsme se možná už bavili, co seriál. Já to pak když tak upravím, tam to je nějak takhle jo, rozpětí, jo vy to nevidíte ty časy. Tak god. Tak znova, třeba teď. Já vám budu říkat, kdyby náhodou to byl dobrý run, ale on ten první, jako to by byla fakt moc velká náhoda, kdyby náhodou. Pokud nebudeme pryč ze hry do zhruba 4 minut a 12 vteřin, nemáme na rekord šanci. Vlastně tak obecně, ale třeba i ten nový, no, jestli jsi viděl seriálek zrovna. Tak, tady opravuje jeden, já půjdu opravovat někam jinam, protože je rychlejší, když survíci opravujou zvlášť. Antreska, trochu divná ukolébavka, ale budiš. Já půjdu opravovat ještě tamhle ten, to bude ještě extrémně rychlejší. Tak. Ideální scénář. My tři, kteří jsme se teď viděli, opravujeme každý jeden gen. Za minutu a půl jsou tyhle tři geny spravený. Čtvrtý survík se nahání s killerem, to znamená cca v minutu 40 cinknou tři geny. Pak se rychle seběhneme na další dva geny, který cinknou za další, řekněme, minutu a půl i s nějakým tím běháním. Dvě, tři, něco přes tři minuty a máme hotovo. Pak už musíme běžet ke dveřím, otevřít a doufat, že nás nechytí killer mezi tím. Asi tak. Ovšem obnáší to to, že survíci budou sedět u genu jako tamhle ten, budou opravovat, budou makat. Nebudou lítat po mapě s blbostma, s baterkou. Nenechají se chytit. Takže jedna good. To byla ta Kate, vzadu by měl brzy cinknout druhej. Já jsem hledal nějakou dobu gen, takže mě to bude chvilku trvat, protože jo, ale... Nice.
A teď abych dodal sílu, ne, ale pozor, ještě je tady riziko, že killer si všimne třetího genu a rage quitne to. Tak. Za celý dny poslední jsem nebyl takhle blízko. Aspoň během prvních dvou minut, jo, samozřejmě. Těch proměnejch je tam strašně moc. A vzhledem k tomu, že ta Huntresska teď půjde sem nejspíš. Leda by kempila, no to by bylo skvělý. Šla na druhou stranu zatím. Se mi líbí, že tahle Feng... Hele, ona kempí! A pojď si! Kéž by ten poslední opravoval. Tak, a teď mi řekněte, mám věřit, že poslední opravoval a běžet ke dveřím? Nebo mám opravovat? Mám strach, že dveře jsou daleko ode mě a že... Neuvěřitelně. Naprosto neuvěřitelně. Měl jsem běžet těm dveřím a bylo by to ještě i silnější. Mám špatný dveře prostě. Já vidím Survíka, jak tam běží. Lidi, nedělám si prdel, tohle je... Za chvíli? Ne, on má za... Ne! Chápete, že on má zamčeno? Kdyby neměl tenhle perk, tak máme na 100% světový rekord v tuhle chvíli. Já musím k těm dveřím. Já panikařím. To je hrozně v prdeli. Už otevírá. Please, otevři to do plnejch. Ten čas se bude na 100% retimovat. Jako vážně jsme to dali první hru, co jsme to pustili. Retime znamená, že oni si to přeměří sami. Ale... Must be world record. Must be. It's gotta be, jak by řekl zaklínač. Hey, oh my god.